Nejdražší Karme, sestřičko, vím, že mi to rodiče a možná ani ty nikdy neodpustíte, ale já jsem to musela udělat. Nuda, co v tom našem malém světlu je, to je strašná. Vím, že tobě to nevadí, ale mě představa, že takhle budu přežívat až do smrti, děsí více než nejistota, kterou jsem si zvolila. Karme, sestřičko, vím, prostě to vím, že na mě nikdy čeká on. Je mladý a bohatý a já si k vám, s ním po boku, jednou přijedu pro odpuštění. Tvá malá, konečně volná sestřička Mandy. Vám to povede jednou, povede se to vždycky. Pochopíte? A máte to. A já jsem vlastně takový geniální luštitel hlavolandů. Něco jako Capablanca. Ten se nezabývá žena, že? Ten se zabývá šakový repartí. Elí, co má paní šefová? Pokoje jsou uklizeny. Ručníky se vyměnila, prostě dala, jak jsme. A pod posteli si vytřela. Ručníka ještě ne. Tak se bohni. Jak už jdu, paní šefová. Tak ku příkladu vy, Carmen. Vy jste skutečně úchvatný hlavolam. Promění se vaše zákruty a křivky čísla. Každý matematik by vás toužil rezlousknout. A to jste vyčetl. Ale to se mi rodí v hlavě samo. A netušila byste, jak to už jen zabírá. By mě zajímalo, který. Nemám oblíbenou sociální skupinu. Svobodné, mladé, staré, tlusté, černovlásky či blondýny. Podle mě z výrazu vašeho obličeje usuzuji, že mi nevěříte. Popravdě, že ty jsi to stíhla všechno vykřít. Ne, pak ne. Tak to bych vykřít znovu. Ale ty to říkáš. Pane, a jestli někde najdu ani jedno zemko písku, ten dostaneš 14 dnů next. Tak já jdu? Jak chceš? Jdeme. Já jdu. Jsem takřka dokonalý muž. Dokážu uspokojit jakýkoliv rozmar. Bez problémů svedu intelektuálku i pokojskou. Víte, býval jsem filmovým hercem, jenže režiséři mě přestali obsazovat. Vždycky jsem jim přebral hlavní hvězdu. Mlčte, že? Tak víte co? Vsadím vás. Pokud některou z žen, která se tu dnes ubytuje, dostanu do rány do postele, strávíte se mnou noc. A nebo, pokud vám tato podle mě nesmírně vzrušující varianta nevyhovuje, se na měsíc stanu spolumajitelem penzionu Maja. A ještě jde to na spání. Zatím nemáš do večera, Maja. Čekám tě v 6. A skutečně, že jsem to v té špíli. Budeš rozná.
Dneska? A proč zrovna dneska? Žeš mi vás, citujte se, ne? Matka mi sluně, na rohy nemůže. Přesně. Tak teda jo, já to nějak stínu, paní šéfová. Slibuji, že od penzionu ti mě bude lepší. Nikdy nedělám ženám to, co sami nechtějí. Vy někam jdete? Musím po Elin zkontrolovat pokoje. Tihle ty spánci, než se znají cukr od koksu, na to špak ručník odhadu na půl. Podívej, náčku, penzion. A dá zanedbaně, no to by ani nepsal, moc drahý. I kdyby byl, tak jsme si na něj ušetřili. 2 kilometry pěšky z nádraží. Ale víš, jak tady na pobřeží taxikáři všechny obírají? To není jak u nás v Bosnu, a navíc se když je ekonomika v recesi a má firma se potácí na pomrejka. Tam se potácí už 13 let. Od našeho sňatku. Proč chceš kazit tuhle dovolenou? První od svatební cesty. Tuhle dovolenou hned na začátku. No bude to jako naše druhé líbánky. Tehdy nám přeci taky nezáleželo na tom, jestli spíme v Grand Hotelu nebo pod mostem. Tobě, Bobby, záleželo hlavně na tom, ať je to zadarmo. Jdu na pláž, bolí mě nohy a potřebuji se problémy, příteli? Prosím. Dovolte, abych se představil. Roger Williams, jméno mé. V Evropě vystupuji pod pseudonymem Enrico Caruso. Robert Hamilton, majitel továrny na kosmetické přípravy. V rodném Bosnu vystupuji pod pseudonymem Robert Hamilton a drobné rozdávám. Pane Hamilton, přece si nemyslí. Neopravím to, pane. Zdejší liftboy. Ne, pobač. Čas. Vážně o tom uvažuji. Pokud se rozhodnete k ladě, nebudete litovat. A pár má se jít k tomu na moře. To všechno záleží na ceně. Myslím, pane Hamilton. Někdo nový? Já, Jacku, vítej. Ty ses včera zase zmínil. Jsem piraňa, jsem piraňa. Piráno, vzpomínáš si? Někdo nový? Nějaký mýdlař z Bostonu. Sám? Se ženou. Pěkná? No, kapku po sezóně. Nemáš cigáru? Jacku, ty přece víš, že nekouřím. Zažloutlé zuby nejsou zrovna dobrou vizitkou gentlemana. Kolikrát ti mám, Izabelo, opakovat, že moderní žena se musí udržovat neustále? 5 kilometrů běhu 2x denně a pak se mě musí někoho doprošovat, aby mě pomohl ven z vlaku. Ale ty schudky byly tak příkré, tetičko. Nemáš do si dlouhé sukně. Matka Bernadeta mi vždycky říkávala, že slušná dívka ani koníček neukáže. Ale slušná dívka koníček ukázat může. A když na ní chce pak šáhnout nějaký chlap, musí ho mě taky pořádně stopnout ze schodu. Hej, ty tam, ty seš portýr? No dovolte. A ten vedle? Když je ženská šeredná, tak musí být aspoň pořádně uřvaná, aby si ji někdo všiml, co? Taky za velko, dejvej nám. A dobře se na toho pána pozdíte, abys věděla, čemu se máš v životě vyhnout. Pane Grente, mohl byste se prosím odebrat zpět do svého pokoje a pořádně se dostat. Věřte mi, že včerejší incident nezůstane bez následků. Tak hele, nechtějte po mně, abych vám začal vypočítat. No tak to prho, holbičko, zaplatil jsem do konce měsíce, takže zase tak rychle mi ho sem nedostaneš. Peníze za nepůjčené noci vám to nevrátím. Na to ti kašlu. Omlouvám se, pan Grant nás přece dlouho obtěžovat nebude, o to se postará. A včera v noci, když jsem spal, mi někdo pozvracel postel. Vy jste majitelka? Ano, to bych se tady dělosnovala. Těší mě Hilda Smithová a toho je moje schovanka Izabela. Izabelo, pozdrav pořádně a podej paní Jeffersonové ruku.
A dobře se na ně podívej, abys věděla, že i žena může v životě uspět, aniž by k tomu potřebovala chlapa. Ve vašem penzionu se ubytujeme s radostí. Ale to nechce. Mám tam kolovnici, kolovnici. Jistě. Když ženské cestují sami, potřebují mít něco, čím by se mohli ubránit. I za malo jdeme. Pán Bůh nám dnes dopřál krásné dopoledne, není liž pravda? Tak, tak. A jak se má náš společný karetní přítel, už se z toho vyspal? Znáš, děka. Ráno se zbudí. Ale dcero, sama přeci víš, že rád vidíme jméno na vesmě a že očistá. Ale vodče. I těla je pro život souladu s vámi nezbytná. Ale vodče se omali. Se umí a zastav se dnes dopoledne, chrám páně pro rozřešení. Ale vodče se omali, podpuste mi to, prosím. A ty to znáte. Matka mi stůně na nohy nemůž a Miguel, to je ten můj starý, on seděl na chvast. Panenko Maria, jste mi bolest na nikotinovi, co se zmrzačil, furt naklání hlavu na stranu. Dobře, co to chápu, stačí, když odříkáš dvakrát večer před spaním. Očináš, pětkrát zdrav. Pětkrát. A když se jednou, nebo raději dvakrát umíješ. Celá. Šla tu bude vody. Děkuju, oče, děkuju moc krát. Někdy je ta služba bohu náročnější, než jsem čekal. Není tady někde moje žena? Ale nic se nestalo, synu. Není. No je to nevděk, otče, znáte to. Tak já se kvůli ní praštím přes kapsu. Objednám trochu solidnější pokoj. Martine? Martine, jsi to ty? Prosím. Promiňte, já si s vás nikým... No není možné, aby někdo, kdo je kněz, dokázal týden vydržet v ženských šatech. Robert Hamilton, kdybyste viděli moji ženu, řekněte jí, že má pokoj 110. Není možné, celý Martin, kdyby to nebyl kněz? V ženských šatech, Samueli? Hlopý vtip, ove. No tak sutana je svým způsobem taky sukně, že? Tak hele, vyřík Jackovi, že mi v pokrok dluží už $58.35. A že si to píši. Duši. Jak se vám líbí naše překrásná písčitá pláž s dominantou růžového majáčku, paní Hamiltonová? Čekala jsem to horší, pane... Williams, Roger Williams. Manželi nahoře? Pokud si to budete přát, tak na tom vůbec. Já jsem závěr. Takže, dovolíte, prosím, děkuji. S Bohem, pane Williamsu. Jak jste to říkal o desásce? Že když dostanete do postelu nějakou ženu, která se tu dnes ubytuje, stanete se na týden spolumajitelem podniku? Říkal jsem na měsíc. Dobře, tak na měsíc přijímám, ale pod jednou podmínkou. Ano. Pokud se vám to nepodaří, budete půl roku na postu před večeří na stole u Brousky. U Brousky. Ale ještě tíše na apetit, bílý pikančka. Carmen, to je příliš kruté. To jak chcete? Ne, počkejte. Za to mi to stojí. Přijímám já. Tohle vy už opravdu nikdy neodpustíte. Ani ty, ani naši. Ale nedá se s tím nic dělat. Je to tak. Brzy budeš teta. Stalo se to všechno tak rychle. Bobby i Martin mi oba slibovali, že se dají pozor a že ví jak na to. Ale zjevně to nebylo dost. Carmen, sestřičko, nevím si rady. A pořád tady doufám, že se mě jeden z nich vezme za ženu. To jim přece měli, ne? Pozdrav tačku i mamku. Tvá tlustá a ošklivá Mandy. Vyšší dálnice jim odejdu, když se nehodí.
personifikací mužské tyra. Manželka sedí doma a čeká. Čeká, až on, pán božstva, přijde a milostivě se na ní usměje. Věděl jej připravit činky, ještě se dnes večer necvičím. Prosím, aspoň chvíli. Tahle hudba je tak jiná, než jakou jsem slýchávala od našeho chrámového zboru. No, tak dobře, ale jenom 10 minut, je už pozdě. Jacku, přišel jsi mi splatit dluh? Ne, jdu na tobě vyhrát zpátky. Rožené rozdy, cítím, že dneska mi půjde karta. Je mi líto, pánové, ale žádné karty nebudou. Mám jinou práci. A kterou, prosím tě? Tomu bys nerozuměl. Obchodní záležitost. Jako zase žádnou, která by tě za půl roku živila, tady nikde neviděl. Ale Jacku, pověz našeho drahého přítele, aby mohla díky tvému silnému hlasu utrpět. A u koho, prosím tě? U tamté staré vsteklé ochekule. Všimni se, Izabelo, jak se mi to opilé páchnoucí hovado od vedlejšího stolu snaží mě provokovat k hovoru. Pamatuj si, že mnohá individua považují takový začátek konverzace za vtipný úvod k něčemu, co by posléze mělo vyústit bezuzdné sexuální obtěžování. Víš, drahoušku, maminka by ti měla asi vysvětlit, že sex je něco trochu jiného než podvečerní modlitba. Ale já si nedivím, že s tím má problém. I by se totiž nikdo nedotkl ani dvoumetrovou tyč. Ale Izabela není moje dcera. Prosím vás. Raději ti to zopakuju ještě jednou, ty chudáku. Není to moje dcera, rozumíš? Lidé dobří, prosím, mírněte trochu své výrazy. Pán Bůh se sice občas jeví poněkud slepý, ale hluchý rozhodně není. A navíc jste to nevinné dítě. Máte pravdu, otče. I za toho říkala snižování připravičí. Ale to dítě. Neříkej mi taky slovady. Před chlapy. Jak vám má asi říkat? Stříčku? No dobře víš, že ekonomická situace naší továrny není zrovna růžová. Doteď, když je otec pryč a je to všechno na mě, musím nejdříve stabilizovat situaci. Situaci v továrně stabilizuješ už 13 let. A vidíš? Přívalový déšť, jenže nyní je nebe opět plné extrémně velkých hvězd. Jak vidím, na vašem malém městě jsou sami bodří lidé. No, no, my co odsud pocházíme, máme spoustu předností. A co zítra? Zítra pršet bude? Počasí se má obvykle neuvěřitelnou výdrž. Ale miláčku, bav se trochu. No víš dobře, že já nejsem zrovna excelentní tanečník. No tady pán vypadá jako... No jako excelentní tanečník. To chceš, miláčku? No, dobrá. Nebudete litovat, madam. Mám zkušenosti a vybroušený styl mistrů z argentinských tančíren. No a co takhle, partičku? Dámo. Když tadyhle Paganini na nás nemá čas, co? Všimni si, Izabelo, jak primitivně jednoduchý je mužský způsob myšlení. Je založený několika stereotypech
dělají pořád dokola. Myslíš si, že ti ženská pokru neporazí, co? Oškubu tě jako housena. Mně? Oškuba. Ha! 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 To se spíš slepic... To se spíš slepice naučí tančit kankán, než ženská hrát. Karty se mi rozdej, prostě a hrajem. Ale Čeku, hrát zdávou o peníze, to se přeci nehodí. Máš pravdu, fanďáky. No tak co, no tak budeme hrát do fanty, kdo prohraje, svrká se. Ale to je ještě vaše. Mádám je přeci. Tetíčko, co myslíš, bude se sem víc hodit modrá nebo zelená výšivka? Přestaň už těma bolovinama, Izabelo. A raději si opakuj zásady sebeobrany. Kapitola 5, odstavec 8. A my hrajeme, pánové. A s tím zjistím, jestli máš vypraný spodňáky, parazite. Já odpočívám. Na dovolené se nepotřebuji. Babi, stačí, když si odpočím. Neříkejte mi, že pracujete manuálně. Jsem majitelem továrny. Čistota a pohoda. Hnežová. Znáte to, ne? Mít vlas jahrovou vůní patří k našim komerčně nejúspěšnější. Zřejmě máte v reklamě schopné lidi. Takové heslo, to dáme si. To ano. Zrovna před týdnem jsme vytvořili nový akční tým a připravujeme pro trh zcela nový slova. Ten starý už je funguje. No to ne, funguje, ale čistota a pohoda. Hello plus banán. Víte, já si myslím, že reklama je pro osu, který tak stará klíčov. Vzpomíná si, že jsem před měsícem uvedený tak šampon z vůd na nás. A sloga pro každý vůd na svůj vás. Nejlepší je ananas. Nějak mi zavrát. Zjistili jsme, že zákazníkovi vadí, když mu týk přidal. Dověřila byste tomu? Tančíte nádherně, Lindo. Mohu vám říkat, Lindo, že ano. Linda se jmenovala i má první láska. Bylo nám 9 let. Jsme spolu do školy. Její rodiče uznávali mormonskou víru. Měla 4 matky. Dejte, že to tam kde byla, pane Williams. Roger, Lindo. Pro vás jsem. S dovolením. Roger. Pane Williams, byla bych ráda, kdybyste si uvědomil, že s vámi netančím kvůli trapné konverzaci, kterou neustále vedete. Tačím s vámi prosím proto, že to docela umíte a můj manžel bohužel ne. A jste tak ohnivá, když se zlobíte. Já si nepočím, vidím bolest. A vaše vlasy voní pod. Ano, vlasy. A mou nabídku berte vážně. Kdybych se stal vaším výhradním dodavatelem toaletních potřeb, vydělali bychom se. Děkuji za nabídku, ještě zvážím. Musím se přiznat, že před banány dává přístup. Přiznejte si to, Lindo. Jste svým způsobem nešťastná. A to mne v této krásné noci. Když stále není příboj mysticky naráží do rozeklaných skal vůchou majáčku. Drápí. No, co jste řekl, pane Williamsi? Byl v podstatě hloupý, otřepaný a nesprávně namířený lingvistický nesmysl. Možná jsem vaší krásou zaslepen natolik, že nevím, co pravím. Podstatně, já se takovým tancem rád nechám unášet. Připomínáte mi holubice? Holubici smíkanou neskrotným vichrem doleznám! To je za palec, pane Williamsi. Smím vás požádat i o následující se. Požádat můžete o cokoliv, ale obávám se, že odpověď bude znít ne. A ke stolku, kde sedí můj manžel, jakým sama. Majitelky penzionu dnes nosí účty nebo nějakých obálkách, miláčku? Já naprosto netuším, co to je, musela se to sem dostat náhodou. Ano, to jistě.
jak říkám, omyl. Vůbec se tomu nerozumím. Ještě nějaký přání, pane? Ne, děkuji. Asi si půjdu lehnout. Nějak se tu necítím. To bude tím čerstvým povětřím, miláčku. Tak a mám tě, babo. Dva junkové a dva králové. Full house. No. Prosím, sutanu ne. Zbizni, Erin. Co je to tady? Erin sem, Erin tam a pak je to zbizni. Nějaký kus hladu nebe, co? Co teď, chlapečku? Druhá vlka, tího, pokal vlci. No jo, hned to bude. Semena a rozdávej, dej si na tom pořádně záležet, jo? S ovečkama v sakristii ti to teda rozhodně líbí. Tetičku, když já bych radši pejskal, ten je chytřejší než ovečka. Kapitola 3, odstavec 2. Čeká na tu botu. Sundej si tu botu, Čeku, a začni se konečně kontrolovat. Chováš se pánu a pustí jako prase. A odkryjte si po sobě to svinstvo, pánové. Na karetním stolku to nemá co dělat. Já to někam vyhodím. Doktora to jsem ještě neviděla. Velený pán, kněz a takový svinčík. A já, ubohá ženská, tu má po něm uklízet to, no tak to já nedělá. Ono, ani prasátko by nebylo špatné, ale takový mladý pejsek, co by si se mnou celé dny hrál a strkal mi čumáček do dlaní. Mám si zopakovat prostavec 9, tetičko? Ne, nemusíš. Psa vyřešíme později. Běž do svého pokoje, umít, převlíknout a spát. A ráno 16 na jogging. Ano, tetičko. Vaše neteř vás poslouchá na slovo. Ona je sirota. Nechci o tom mluvit. No a poslouchej, fakt to děcko není tvoje? Teda, ne, že bych chápal, jak se podařilo donutit. Jestli toho okamžitě nenecháš, ty tajtrliku, tak se by udělá místo jednoho dva. Tajtrlik. Izabela je dcera mé nejlepší přítelkyně Mandy. Bydleli jsme spolu v Portlandu. Mandy? Cože už zase? Co se tu tady dneska děje? Ano, Mandy. Nějak jsme se nepohodli a musela jsem se o Izabelu postarat sama. Přihazuju dole. Drži už konečně hubu a dej sem tu botu. Tady mám něco upadlo, milený pane! Já jenom jsem to pak nehledal. Ne, to ne, to je omyl. Ale jo, já to viděla. Takhle, takhle jste to pustil na zem, ne, jo? To je omyl. Budete tady ještě dlouho takhle stát, jako pězírat po sobě? Udělejte to, co máte, já smyslím. Vážená, já jsem sice jenom zprostá ženská, to jo, ale blbec. To já rozhodně nejsem. Já si nevím. Já jsem, abyste věděli, že pochopila. Pochopila, že mě urážíte. Ty osobu. Tak hrajem krucifix Himmelhergot, nebo co? Ne, nehrajem. Pro dnešek stačilo. Ještě chvíli se na tebe dívat, jak se přede mnou sklíkáš a udělalo by se mi opravdu špatně. Jako by ti to někdy vadilo. Dobrou noc, otče. Dobrou noc. Tedy právě včas, ještě chvíli a musím bych odložit. No, raději ne. Začínám mít pocit, že mi to všechno přerůstá přes hlavu. Dobrou noc, Jacku, a prosím, žádné piraně. Bez obav, velmičku. Dva dny po sobě rybiny. Soukromí. Přijďte za 4 hodiny ke mně do pokoje číslo 120.
A s placením si dnes nedělejte starosti. Vše vám to připíši k účtu. Ještě se uvidíme, paní Jeffersonová. No lepší podmínky se má připravit nemohla, Rogere. Za 4 hodiny bude ve svém pokoji úplně sama, je to ten modrý číslo 110. Jste skutečně zvláštní žena, Carmen. A opravdu by mě zajímalo, jestli těm dvěma chudákům chcete zničit manželství jenom proto, že vás tak ďábelsky přitahují. Nebuďte ješitní, Rogere. Do rána to tady bude všechno dokonale uklizené, rozuměla jsi mě líp? Tváří se jako kdo ví co, a pak skočí po prvním sprachama, co se tady zjeví. Ale já to všechno slyším. Všechno. Přijďte za 4 hodiny ke mně do pokoje, pane Hamiltone. Mrcha. Ale já jí to překazím, já ti dám tu jedna poběhlice. Vlastně, skočí mě to tady obrazovat papíry. Vzpomínáš si na mě ještě, Mandy? Jsem na dně, úplně na dně. A Martin to přitom vymyslel tak krásně. Prý, nemůžu se o tebe a o naše děťátko postarat. Tak to za mě musí dělat někdo jiný. Nechtěla bys být panitování tomu dnu. Bo by se trochu bránil, to zas jo. Ale když jsem mu řekla, doufám, že se zachováš jako muž, když už jsem mu zneuctil, tak dostal vyčistý svědomí. Jenže pak, když mě představoval svému otci, se to všechno pokazilo. Odjíždím do Portlandu. Až tam mi vyšly peníze na jízdenku. Ale neboj, o děťátko i o sebe se postarám. Nadržím jich pitomečku k uniformě, který mě tak lehké se prastat si život, je dost a dost. Carmen, sestřičko, běžet prosím tačkovi a mamce, že je mám moc ráda. A ať mi to všechno odpustí. Pán je šťastná a ztracená. Musím něco říct. Tíží mě to jako kámen a tak to nemohu před vážnějšího přestoupit. Nejdřív se musím vyspovídat vám. No otče, vychlípná zrůda, jako bych to neviděla, chlap! Jenom počkej, já rozpoznat, nemáš žádný ksit! Já to počkej, násilí, jsem zde ve jménu dobrý, dobrá, pravdy. To ti teď nepomůže, Zdenku. Nemůžeme si nejdříve promluvit? No, tak dobře. A pojďte sem ke mně. A neublížíte mi? Já? Jak bych mohla? Opravdu ne? No tak pojďte sem přece. Tedy považovat mě za nějakého úchyla, co tady po nocí brázdí skrz pokoj. Jo, to ti tak uvěřím! Lež, ani se nehni! Jo, měla jsem jednu takovou kamarádku. Za tou podobnej chlápek přišel, prý, že si spletl pokoj a jel mi náhodou. A pak začal psát pásničky a nosit kytky a skončilo to 3 fakanama 10 lety na okraji chudinské čtvrti. Ale já jsem chytřejší, víš? Mě jen tak neodlachneš.
promluvíme si. Ty má krásná lesní nymfo, ohledem lapené lady. Tvá vůně čerstvě nadraných mě jsem dovedla stejně spolehlivě, jako jemný vánek tvého spánku. Neboj se, malička, mým snem je udělat tě šťastný. Do prdele. To bylo zase sen, ty. Mně se normálně zdálo, že mám v posteli chlapa. To se asi stalo. A nebo mám v pokoji uchyl. Hej, ty tam si tu, řekni něco. Ne! Vůbec nejsem. Já se ti jen zdám. Jsem lirickým zhmotněním tvých nejtajnějších zasudlých představ, probouzejících se ve svým ohlažující magie růžového majáče. Cože? Chceš, abych tu byl, ale já tu vlastně vůbec nejsem. Zavři své bezrné. Napočítej do pěti, já rychle vypadu. Tak jo. Jedna, dva, tři. Pět. Já tohle je nějaká blbost. Takže kdybys byl duch, tak se nemusíš obouvat, ne? Ne, ne, to je kardinální omyl. Já jsem zvláštní druh ducha, víš? Takzvaný zhmotněný duch. A já si myslím, že si uklid. No, tak ani to není vyloučeno. Konec konců i my duchové máme občas poněkud zvrhlé představy. Že počkej, duchu, kam jdeš, tak dáme pokrát. Můj milý Deníčku, včera jsem se k tomu konečně
konečně odhodlala a napsala své rozmilé klášterní vychovatelce, matce Bernardetě, dopis. Zněl takto. Milá matko představená, život s tetičkou Hildou není lehký. Občas mám pocit, že lecjaký muž, kdybych nějakého znala, by se choval podobně jako ona. Ne, že bych ještě nikdy žádného nepotkala, to už ano, ale tetička mě před všemi úzkostlivě chrání. Ty ještě pravidla sebeobrany neznám tak dokonale. Kdo to je může být? Tetička ne, ta už jistě spí. Má svůj přísný denní režim. Jsem tak nejistá. Ne, nezlobte, tetičko, ale matka Bernardeta mi vždycky říkávala, že máme být přistižena inflagranty, musí mít zavázanou mašu. Dále. Paní Jeffersonová, jste tady? Pokoj 120 nemůžu nějak najít. To jsem já, Robert Hamilton. Víte, pokud hovoříme o té samé osobě, totiž o mé kamarádce z dětství, o Mandy, kterou jsem si nedopatřením a z mladické nerozvážnosti... Muž, pomoc! Pomoc, muž! Ach, já nešťastná budu zneuctěná! Před pár minutami jsem našla vašeho manžela v pokoji své stovky i zadali zvláštní, že?
tam byl. No vidíte, on byl tam a vy jste zase tady. Taková netradiční situace, co říkáte? A kde je teď? No, to nevím. Utekl mi. Asi jsem ho praštila méně než toho kněze. To se vám stává často, slečno smyslová, že po nocích kočete představitele kléru? Není to nějaká nemoc? Ale ne. No a tím jenom, když mě obtěžují v mém vlastním pokoji. Aha, tak to chápu. Hezký sport obtěžovat vás. Kdybych byla kněz, tak bych se určitě přidala tady. Teď, když dovolíte, povykládali jsme se sice hezky, ale v tuto dobu býváme trochu unavená. Půjdete už. Ano, půjdu, paní Hamiltonová. Myslím, že je právě ideální doba na to si trochu zastřílet. A váš manžel je stejně tak dobrý terč jako cokoliv jiného. Aha, v Sixingu jste ještě nebyla, vidíte? A tak jako správná, emancipovaná žena, chcete na vlastní kůži poznat i prostředí věznice. Měla byste být ráda, že ho odprásknu dřív, než ho vidí. Za prznění nezlepí, je často i křeslo. Já ti ukážu takové líbánky, drahé, že na ně do smrti nezapomeneš. Co jsi udělal s Lindou, ty banány?
Zdravím vás, lidé dobří, mohu si sednout? Vidí, lidská prevence je nejdílnou součástí života. Proboha, další uchyl. Proč si dáváte se na zrovna v mým pokoji? Já už v tom penzionu nezůstanu ani minutu. Banán smrdí. Ryby jsou... Sprchy jsou studené. V kartách vždycky prohrám. A nikdo mi nedá zadarmo napít. Proč? Proč? Je to proto, že moc piju. Tak tady jste! A vlastně skoro všichni. No má radost, ušetřili jste mi práci. Tak komu z vás nám potřebuji palici jako první? No, jsme se vám tu snad. Kolikrát ti mám lidé opakovat, že nejúčinnější taktika, jak jednat s mužem, je nahnat mu strach. A ještě lepší variantou je zbavit se ho na dobře, že? A Linda tě hledá. Takže ty, Hermione. No pokud je pravda to, co říkala slečna Smithová, miláčku, tak by stejně brzy dostal křeslo. No a takhle to pro tebe bude alespoň milostnější. Správně, schudí do toho a půjde ho toho, že? Myslím, že už té komedie bylo dost. A paní Jeffersonová, hledala jsem vás. Nevím jak vy, ale já si pod pojmem klid a pohoda představuji něco docela jiného. Já si budu stěžovat. Vy, pane Grenzy, raději mlčte. Každou noc nějaký problém. Zatím vám to všechno ku podivu procházelo, ale věřte mi, že tyhle ty orgie ve vašem pokoji a navíc ve 3 hodiny ráno vám už tolerovat nebudu. No to je moc. Já na tohle nemám nervy. Já si jdu asi něčeho napít. A vy, slečno Smithová, odložte prosím tu zbraň. Já bych ráda viděla něco tady od pana Hrilša. Ode mě? A co zrovna ode mě vy pořád chcete? Abyste se přiznal, že máte nemanželské dítě. Cože? On nemanželské dítě? Nedejte se, vy s vámi dětí bojí. A přesně to tak, paní Hrilšová, mohu vám předložit důkaz. Co důkaz? Jaký důkaz? Ona lže, Lindo, já o čem nevím. Můžu to vám ukázat dopisy své sestry. Dopisy? Mandy Davisové, v níž píše, že jí spí syn majitele továrny na kosmetické výpravky jménem Robert Hamilton. Co jde jméno? Přivedl do výstavu a posléze nechal to hodnout. Mandy, pořád je to jenom Mandy, to už je 15 let, na tom jsem dávno zapomněl. Ty jsi zapomněl, že máš nemanželské dítě? Ne, Vláčku, nemůže si to špatně, ale byla taková doba, mídlo šlo na dračku. Otec nechci. Říkal, vidět v firmě a taková suchta. A tak jsi zraději za někoho, kdo byl po všech stránkách vyhovující, že? Šamponku. Myslím, že jsem se domnívala, že bych po vás mohla chtít nějaké peníze. Ale myslím, že bych z nich tak nějak neměla radost. A co se s tou Mandy vlastně stalo? A opravdu vás to zajímá. Utopila se. No to je neuvěřitelné, co se dneska večer v tomhle penzionu děje. Je to tady tuhle chudinku zavřel někdo na noc do koupelny. Ještě, že jsem byl na blízku a mohl jí zachránit. Mr. Rogere, ne tuhle. Vím, že nejsem dobrá matka, ale já už to tady prostě nevydržím. Isabelka je krásná a hodná, jenže mě ten stereotyp prostě ubíjí. Prosím, nesud mě příkře, ale já odjíždím. A jednou se pro Isabelku vrátím. Vrátím, to vím určitě. Prostě to vím. Tvá zoufalá Mandy. Ne, to raději ne, Elin. Odjíždím. Aha, do ne, do Evropy. Tak tam to neznám. A počkej, ale to tady nebudete vůbec? Ne, nebudu. Ale počkej, to nemůžete. Vždyť jsem se včera povolila přesně tak, jak jste mi řekl. Já vím, dcero, ale Bůh si to přeje. Mám šířit jeho slovo dál. Počkej, jak jste to říkal? Evropa? Když to muselo stát peněz, taková cesta. A oče, sledujte se, prosím, matka ve studě, nám je nemůže.
tady zvon se dal na chrát. Dobře, co? Pane, jak se mu začal furt na chlání hlavu na stran. A jak to říká, ne, jak na ty tulaně, jak se ti stane. Jakože ne, že tulaně takovej malej, neškodný. Jo, neškodný, když mi ho přivezli, z oka mu trčila harcuna. A koho se pochání? Víš, miláčku, já bych se ti chtěla za tu včerejší noc omluvit. Horko. No, horko. Jistě horko, já hudláka. Víš, otec mi vždycky říkal, že v kosmetickém průmyslu není hlacitý místo, ale no, já si tím teď nejsem vůbec jistý. Ale stejně by mě zajímalo, jaká ta tvá dceruška je, jak se chová, jestli je ti podobná. No, třeba vypadá právě jako ta slečna. Nemyslí na to, miláčku. Víš, chtěl jsem ti říct něco už hodně dávno. Mohli bychom si udělat vlastní dcerušku. Co myslíš? Víš, Bobby, nejsem si tak docela jistá, co se mnou včera dělo. Možná ta večeře, nebo podnebí. Nevím, ale trápila mě hrozná noční můra a já pořád ještě nevím, jestli mám brát vážně nebo ne. Budu nad tím muset dlouho přemýšlet a možná se mi na něco sem podaří zapomenout. Pojďme rychle odsud a už se sem nikdy nevracejme. Děkuju, Lindo. Ale to ještě furt nic není. Třeba ta Chiquita, která jako matka odmítla. Tady máš sero přispěvek trpícím, za to mídlo nebo něco na sebe třeba. Ty oči, já viděla, že mě necháte ve štychu. Jste fakt světec. Už toho ne, absolutně. Účinná musí být především nezištná. Děkuji. Au! A ty už taky odcházíš, Jacku? Jo. Tady ti vracím dluh. Je to... A co mu přesně? Spočítej si to. No kde pak si byla, tetičko? Vlak nám odjíždí za půl hodiny. A co když to nestíháme? Vezmeme si taxík, Izabelko. Taxík? Co pak nevíš, jak taxikáři tady na pobřeží všechny obírají? To není jako u nás v Portlandu. A navíc teď, když je ekonomika v recesi a inflace stoupá, se každý snaží nahrávat pro sebe. No tak budeme pěšky, no. Matka Bernardeta mi vždycky říkávala, Izabelko, sbírej centík centíku a za chvíli budeš mít celý milion. No vidíš. Tetičko, představ si, až dostuduju, otevřu si třeba kosmetický salon. A pak budeme do smrti obě bohaté. To bude prýma, víš? Vidíš to, Simi? Všechny jsou to stejné potvory. Člověk jim podá prst, pěkně se na ně usměje. A oni mu hned sežerou celou hru. Jedna taková mě kdysi během jediného večera připravila u celý půlroční žlt. No, tak žij blaze. Jsem moc ráda, že vás ještě vidím. Dobré ráno, slečno. Tetičko, tady pan Martin, tedy otec Samuel, se mi rozhodl jako výraz božího milosrdenství zaplatit studia na Harvardské univerzitě. Ale... Byl na mě včera, když jsme šli z pokoje pana Granta, moc hodný. Říkal, že sirotkům, jako jsem já, se musí pomáhat. Pomáhat blížím je moje povinnost. No, to jistě. Já slibuji, že vám nikdy neudělám ostudu. A budete na mě moci být vy, tetička i matka Bernardeta hrdí. O tom nepochybujeme, Izabelo. Tak s Bohem, otče. Tetičko, raději už pojďme. Tvá zavazadla jsou tak těžká a na nádraží je to ještě daleko. Stejně by mě zajímalo, pane Martine, proč jste to udělal? Ale na druhé straně, dnes noci jsem si uvědomila, že chtít pochopit některé věci je nebezpečná hloupost. Tak, s Bohem. Cesty boží jsou nevyzpytatelné, ale co my víme, třeba už to tak mělo být. Erin! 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 Co to říká máma? Co to káže? Pokoje jsou připraveny. Ručník se vyměnila a prostě do léky jsme. A pod postelemi se zapřela. To ještě ne. Tak se mouhni! Děkuji, pane šéf.
Bylo to něco o ženách a hlavolami, že obojí do důležitě. Víte, je to věc principu. Pochopíte a máte to. A já jsem takový geniální učitel hlavolami. Něco jako Capablanca. Říkala jste něco, Karin? Tak učitelů, vy jste skutečný, uchvatný hlavolam.
jsi říkal, že jsi? Ej, Venda! Já jsem půl litru vody na ex! Jsem Piranha!